Čau, tady je Viglek, jsem tu společně s Adiusem. Čau, čau, ahoj. Vítáme vás u druhého dílu ze hry Star Wars od The Republic. Natáčíme to hned potom, takže nevíme o hlasy. Takže prostě jelo. Ale my bychom tady radši... Prostě dál. My jsme radši natočili celou hru. Takže... jo. Až do 70. A teďko jsme zjistili, že si ještě budeme vybírat vlastně kombat. To může si dát Adius. No jasně, máte tady kombat preference, takže jako... Máte tady dva výběr ze tří, já nevidím do Wiggle obrazovky, když něco přesně tam má. No, já tam mám Watchmen, Combat a Concentration. Concentration, jestli to říkám. Concentration. Jo. No, já jdu každopádně Serenity. Já jdu Combat, to bude něco hodně nablízko a damagerský, takže commit. Commit. Jep, mám to tam. Ale navíc je to od levelu 10, takže jako to si jste vybrali, ale je to na dlouho celé. Takže vidím, že jsme tě obsoudili. Aspoň to tady nebude teda... otravovat při to dělám. Poletíme teda do Jedi Temple, no. Počkej, fakt potřebujeme jenom tam? Potřebujeme jenom tam. Takže já letím. Jo, takže Jedi Temple. Letím! Už se těším na vlastní speeder konečně, tyhle. Jo, to je dobrý, no. Líbí se mi, že při tom updateu asi teda přidali, že se ti otevřeli všechny ty. Jest, já nevím, jak tomu říkat. Lítáci. Speedry. Speedry, no. No, to nejsou občas speedry. No, to je jedno. Cestování, no, prostě. Nebylo odemčený, prostě travel, no. Prostě se tady musel chodit prostě tomu robotovi, furt si to odemykat, jak, nevím, prostě blbec. A tady to asi budu se odemykat taky furt, jo. No, tohle to máš na tom backování. Faster, ba. Jo. Takže to jsme tady v Jedi Templu, vítáme. Jo, to je nádhera. Welcome back. Hej, tady je ta loď, to je krutý. Yeah. To mě se líbit, to jde nebyla. Pěkný. Ale něco mám e-mail. To přečtu e-maily. Jo, tak to tam rovnou nechám. To jsou ty jo, věci na vylepšení, na ale já si je koupím, kašlu na to. Máme tady někde quest, jo, tam vepředu. Až vzadu. Tady mám quest, yellowway, ten je asi pro mě teda. A máš ho vedle, jdeš vedle. Proč já vím, že ten fialový quest máš tady, ale to mám já? Máš i ty, že jo? Of course. To je příběhovka. Je. To potřebuješ, Helen. Your present mission is all important. What do you need from me? To make sure you do not miss what the temple has to offer. When you have time. No, sem, no, sem to já. He will guide you in the other skills of the Jedi. Mhm. Výborně. My jsme si pokecali. A já jdu vnitř. Ty vole, ona se mnou mé flirtuje. A? Já si musím hologramu. Tak, jdem kecat s hologramem. Ahoj, vítám. Ty vole, ale mluvíme, ona mluví v hárankách. I'm in trouble. Have I done something wrong? No. And don't worry, this will be an informal meeting. Come to my meditation room in the temple. We'll talk there. Hodně bláznivý téhnouka. No, takže já už to mám pokecaný i tady s hologramem, jako. Čekáme na tebe. Dělá to, už to taky mám. Musíš tomu dát čas, mám hromu staženou na 53%, takže... Já mám všechno na full, protože ve videu bys mi to kusilo a to není dobrý. No, my se to tady jakože... děláme to tady ham-ham, no. Trošku. Ham-ham? Ham-ham. Takže já jdu směrem dolů, tam mám někde příběhovku. Tam mám, no, tady, tady mám dvě, jo, takže musím jít sem, jít sem. No, dvě máme. Jednu jsme sebrali teďkon venku a... Ještě mám tady nějak. Nás stáhne asi v oba čoveče, tam. Já tam to taky teď usměrem. Ne, to je pro tebe totiž, Jedi Consular Peace, čekám. Tak, pojď se mnou. Tak tohle je pro Adiusa. Tak se podíváme. No, uvidíme, co nám poví. Zajímavý ho.
určitě mu rozumíme, pohoda. Já jo, jako to pro mě to bez problém. This is Kaizen Fess, an old friend. He's here on a hunting expedition, a sacred Trandoshan tradition. Ten je krásnej, a těch piercingů, co mám nosit. Ty vole. To jo teda. Tradition. Je Jedi? Did you train Kaizen too, Master Yuan? I'm not Jedi. Jsem hátr... Jsem zvěř, přímo řek. First, thank you for saving the holograms. The Jedi have lost enough lately without losing our history too. No. I've identified the holo projector that was stolen. It contained a hologram of Master Rajivari. Rajivari was another of the Jedi founders. He turned to the dark side. He betrayed the very order he helped to create. Tak to je špatný. Yes, he had his own. Why would the founders keep Rajivari's image among them after what he did? Excellent question. To honor his previous contributions? Smutný. Or a gesture of healing? That stolen hologram could hold his darkest secrets. The thief is likely from Calicoide. Local Twi'lek pilgrims here illegally. Many of them are poor or hungry. Selling an ancient holo projector could feed those villagers for months. I'd like you to go to Kalikori village, discover who took the holo projector and retrieve it. But tread lightly. The Twi'leks are here in defiance of public law. Rozumím. To fully defend them. Even when the flesh raiders attack, relations are strained. Once the villagers understand the situation, I'm sure we can reach an accord. When you reach Kalikori village, find Bashen, captain of the village guard. He knows everyone. He may have seen the holo projector. Okay. I think these pilgrims will be a good lesson for you, Padawan. To je logika, rozumím, mistře. Nebo mistrině. Takže, to máme do toho. Level up. Level 5. Já to mám totiž na druhé straně úplně. Tak počkej na mě hlavně. No. Já jsem dostal novou stávku. Ajs. To je úplně stejně, ne? Já ji nevidím na zádech. Já ji nevidím. Já taky ne. Počkej, jestli jsem vytáhnu. Jaký divný. Kdyby ta, ty prvně vezme na duel. Čo ti jebe? Že nemáme čas. Na duelisty. No jestli, tak počkej, ty jdeš teďkon tady taky dolů? Já jdu dolů no, protože tam mám já hlavní příběhovku. Jo, běžu za tebou a pak já pak ještě musím teda nahoru. Tam patřu taky. No tam mám taky. Takže jdeme na moji příběhovku. No jako celkem pohoda. Já si tam docela s těma lagama, v pohodě. Tak já už tam sám být. Welcome, Padawan. The temple is already buzzing with accounts of your heroism. Master Orgus told me you battled flesh raiders and a force user armed with. No. Mám tam last. I'm sorry things ended in violence. Jak tě vidím zadu, lol. Dobrý den, já jsem přišel poslechnout důležitý říkat. Emotions like fear and anger lead to the dark side. I can control my feelings no matter what I'm facing. To je hrozný, že vždycky já zkušeli. To je hrozný. There is peace. Ten diskriminace chlapů chvíli. And take this. The code is a source of strength, but some backup never hurts. I'll see you soon in the council chambers. No, mám nový mečík. Novou mečík. Počkej, tady nevím, kudy dám. Jo, tady. Měnil jsem ho. Počkej na mě! Já mám Cčko, tady.
434. Já běžím asi na předvědu, protože já si mimo lagám, ale se to škube. Jo, vyměnil jsem ji. OK. Tak jo. Tak vyjdeme nahoru ještě, jo? Star Warsy. Jedu pozadu. A přijdeš to jako rebel, jako jo? Jako rebel si přijdeš. Mhm. Jo. Ne. Tady je ta destička, to si vezmu. Zasvítí, to je pěkno. To mi dá nějaký XP. 90. To by platil. Uuu, ty vole. To dám trochu rekordy, to je nové instantně 70. To je 70 instantně rozdek, tak si takhle destičku. A teď pozor, teď jdeme za radou. Jdeme za rakovinou. Takže teď jdeme za radou. A what? Mě to píše The Jedi Council is currently not in session. Nemám tam jenom já náhodou. I searched the temple archives. No, je to píše, že jakože... Flash Raiders never received a channel trailer. Tam nemáš jít. Calm yourself, Padawan. No, asi ne. We can't be certain of anything yet. But we've all sensed a growing darkness. Okay, tak já jdu teda zase příběhem. A máme tady nahoře ještě quest. There is there and here. Faced wanted to destroy the Jedi Order. Can't get much darker. Tak to mě obser, ty vole, takhle. Dobře, no, dobře, tak já nejsem asi klasický Jedi, já jsem zvláštní případ. Hej, našel jsem další dítičku. Extremely vocal Padawan Kira. The other masters are transmitting from distant worlds. Kolik vydá? Oh, 220 rychle. The temple's safety is unexpectedly threatened. I gotta be a rich bitch. Okay, okay. Tak dáme... Jo. Without the man organizing them. They're just mindless savages. Jedi Knight, they are. The man leading the Flesh Raiders probably wasn't acting alone. Takže I guess, že to budu mít někde tady, na druhé straně, jo, tady. Jedi Consular Trader. Ale proč je to detail za trenéra, bych to znamenal květ? V začátku je takovej ten příběh, na... Aha, tady byl quest přímo na odevzdání. It will be a privilege. Začátko bych řekl, tak ten příběh je takovej a neslanej. Neslanej, nemocnej, jo. May the force be with you. Už jdem ven. Už jdem ven. Už si pokecal s těm srama. S radou? Jo. Takže já jdu ještě nahoru. No s radou rakovej, jestli jsi pokecal. Tam bude trenér, jestli si to pamatuju. Tady jak se má je trenér. Tak já se označím rovnou na mapě, že jo? A mi to ukazoval trenéry. A já jdu ještě oběhnout svůj příběh. Počkej, ne? Jo, to bude asi tady, co dostali jsme... Je, počkej, aha, takže já už jsem svůj příběh okecal. Tak já už jdu teda to jenom za questem. Proto to byl tak dlouhý. Že já jsem to měl tak celkem dlouhý. No, jasně, no. Tak máme další věcičku na sebe, pásek. A... Tady skočím dolů a s tím nebude mát. Ne, tady máme quest nahoře ještě. Nahoře? Jo, je tady ještě quest. Kde? Ne, tady nahoře, teďko tady jdu zatím. To myslíš ten... To je heroic mission. Není, vole. Je. Aha, dobrý sere na to, otáčím to. Heroic mission ještě nepůjdu, sorry. Proč ne, level 5, nic takhle. Já jdu ještě dolů. Tam mám ještě příběhovku. Mám... Máš ještě dole? Mějš to posílá do vesnice těch debilů, Twilightu, nebo jak to říkají. Debilů. No, prostě tě, co mají dva ocesy na hlavě. To je dobrý. Já jdu ke skříně něco hledat, paráda. Blast those council meetings. Looking for something? I have old age before my colleagues ran out of things to say. Still, there are times when talking is exactly what's needed. The situation has come to you fast. You're braving dangers many Jedi never faced.
I wouldn't blame you for having questions. This may be the only time to ask them. My questions. Later. Let's find our enemy. I know people who can help. There's a group of Twi'lek pilgrims on Tython. They've been fighting the First Raiders for months. Those Twi'leks aid. They settled here illegally. But frankly, we need them. Zatím zjistil současnou situaci, jestli tam můžeme teda zaletět, myslím, že tam to ještě šlo. Twi'leks are in the thick of it. I suspect you'll have to fight your way to them. Twi'leks have a settlement. That's your next stop. Establish a base camp and speak to the matriarch. Find out everything the Twi'leks know about Flesh Raiders. I'm ready to get back out there. Tak, jdem tady od tebe vyjmu. I'll join you soon. May the force be with you. Tak jo. Jsme si pokecali. Pomoc nic zvláštním to teda není, no. už ho vidím. Dá to sprintuje. Pojď, poběž! To se jde víc. Poběž, sprintuj! Tak, Kalakory Village, Speeder. Že ležíme. Jo, nahoru. Jo, Kalikory Village. Okay. Kalikory Village. Te pěšky to. Jako určitě se by to stíhá načítat, jako tady, jak tady letěm, jo, takže... Jo, mě docela, jo? No. Tady se otevřu tohle. Já se ještě načítám, pohodě, nepospíchej. Je. Okej, tady mám pokecat. Tady je někde kecáníčko, já ho nevím. Tamhle je vzadu. Já mám tady bašena, tak pojď se tady ke mně asi, jo. Ne, dobrý, jde to samotnej, jde to, musím to kecat samotných. Join conversation, můžeš. Come over here, Jedi, and spare a moment for a humble servant of the matriarch. I promise, your other dealings will wait. My name is Vedariat Aeon. I minister to the bodies and spirits of the villagers. And I have a request. I speak of the Flesh Raiders. Of late, we've seen them growing stronger, and I know why. It doesn't matter how strong they get. The Jedi can handle them. Perhaps, but we cannot. And so I ask for your aid. Oh, matchy. Flesh Raiders have been concocting an elixir that makes them ravenous. The ones who drink it go mad. Their lips froth and they pounce like snakes. It's black medicine, primitive and evil. Natáčím hochu. Flesh Raiders learn to do something like that. I have no idea. Such wickedness is beyond our comprehension. We lack the numbers to attack the Flesh Raiders directly, and not even the Jedi could wipe the monsters from this world. With our warriors' help, the Jedi could reach the Flesh Raider caves and destroy their vats of elixir. Then I will make it happen. Thank you for this. Odemus Mare knows where the vats are hidden. He is our guard captain. Talk to him to learn the Raiders' secrets. Nice. Takže se měli. A teďko nahoru. Ještě jeden quest. Jo, ty máš tady příběhovku. Tak běž, já jdu s tebou. Greetings, matriarch. Master Orgas So the Jedi finally deigned to recognize my people's suffering. How noble. Nothing to do with the attack on your training grounds. Juknoa, how did you learn about the attack? It only just happened. Matriarch Sumari. The sounds of your battle. Watch the attack from a safe distance. Now you know what we endure. My scouts have tracked the Flesh Raiders for months. Watch them grow in strength. I will share what we've discovered, but only if you agree to protect my people. We boy, suffer. Brač. Dobrý. A lidi umřou. Počkej, With all due respect, time is a factor. I need that information. This is my daughter, Rana Dalven. She and Scout Chief Morint here will speak for me. I must attend to other matters.
Listen, I don't care why you've come. As long as you destroy the Flesh Raiders. Ever since they got their new weapons and gear, they hunt us like animals. The enemy has a camp in the valley nearby. My scouts say the Flesh Raiders store their weapons and other tech in a cave. Nice of them to keep everything in one place. Makes it easier to destroy. No. Destroying the weapons won't be enough. They'll just get more. We need to strike fear into the Flesh Raiders. Sabotage their weapons. Fix it so they blow up in their ugly faces. How would we do that? Their technology is standard Republic design. We could overload the power circuits and plasma coils. Here, I'll show you. Sabotage would thin the Flesh Raider numbers and eliminate their technological advantage. If you brought the technology here, we could defend ourselves with those weapons. Já nevím, že by nám něco ukázal, jako. Počekal jsem, jo. You would know what to do with weapons like those. We've survived persecution before. Hey, ty máš zuby jak králíka, mašička, pro mě. Pointless. Okay. Máš zuby jak králík, ty vole. You'll need one of the leader's access keys. Find the Flesh Raider technology and do what you think is best. Good luck, Master Jedi. Díky. Čau. Ty mám radši nazval Master Jedi, taky... Master. Komočku. Tak jdeme pro ten další quest. Jdeme. Čekej, jde ten quest. Tady máme ještě něco... odevzdat, koukám. Ne, odezda, tady ty prázdní se berou. Vydrž, už jsem tam, můžeš. More young Jedi tady to je... I am your fun, master of the choice. I welcome you. Já nevím, co to je za quest. You wish to participate in the ceremony, I presume? Já nevím, co to je za quest. Jseš master rituálu. Těší mě. Jasně, že rozumím nebezpečí. I'm sorry, I don't know what you're talking about. You've not been told then. I apologize. Many of your brethren, your Padawans, come to Kalikori to perform our rite of passage. Those who endure the ceremony are awarded an audience with Kolovish to receive her wisdom and her gifts. Padawan duis. Participate in pilgrim rituals. To prove their strength, to gain rewards, to show friendship. Kolovish lives in the mountains above, once our leader. Now she is our guide and protector. To complete the ceremony, you must walk the 1,000 steps to her home. You must carry a burning brand along the path. You must protect the flame from beasts and flesh raiders. This will prove your worth. Flesh raiders. I will ignite the brand. It burns only a short while, but if you are deserving, it will be enough. The první. I'm ready to carry the flame. Then go, and light each of the signal fires along the mountain path. When you reach the end, you will find Kolovish. Ok. Takže to máme sem nahoru a tam máme ještě odezdat quest, tam tak jdem sem. No jasně, jdeme. To video, já mám pocit, že to video se akorát tak jak nahoru. No tady máme první oheň. Už to pálím. Hoří první signál. Hoří, hasiče, volejte. Hoří. Ej. Tam mám nějaký pěkný zvířátko. Nebo 6. Cože? Já mám 3/4 levelu. Jdu na to. Hele, já ti ukážu, co s tím mám. Vedna. Ukážu, co s ním. To vedně? Crafting součástky. Beru. Co já prodat? No prodat crafting, to je to, že to funguje, že jo? Prostě na půdou. Je. Tady v hajzu s tebou, vole, tady jenom běhnu, vole. Ty dnesky ono vydržej. Bereš to? Tak, jo, zapalu druhý vole. Tak. Máme zabít ty elity, kámo. Just to? Life Master. Dobrý, ale nechme taky něco, jak to taky
svoji sílu, kurňa. Dělej. Ty vole, hoši, to vám moc nevyšlo. Izzy. Jo. Co si lutnul, kámo? No to beru. Ty boty, 31 armor. Je? Ty vole. A koukej, koukej, jo. Jiný kombo. Hele, bedna. Dobrý, ale... Oho, light armor, kámo, to je majné. Hej, ke tu. Jaja. To je light, jo, takhle, tak to jo. Light armor is mine. Mine. Prasavec. Musíme dělat besty. Máme hotový ten quest už. Bo jenom na 4, že máme zabít. Máš šestku? Kasper něco. To zapálíme poslední, asi. Já si myslím, že je to až cesta nahoru, jo. No, pokračujeme round. Tak si jdem. To můj. Vidím modře, kámo. To cool. Jsem cool. Close range. Mám 30, no. Že tak, no. Tak, hoří. 30 staků mám. A jak dlouho to vydrží? Ono to tam utíká, ha? No jestli, to je jakoby to jenom dočasný buff prostě. Můžu aktivovat, kde chci. Já si budu si dávat dolů, dávat bursty. Tohle burst, jo, to berem, to dáme. To je lidku, to je naše. Tohle dám a jdem, to nás zachrání. Dotka. Tak, dáme burst a jdem na to. Jedničku. On mi zrušil. Hodil mu šutr do hlavy. Holy shit. Mám light, nice. Mám light armor. Já mám light boty. Ale měla. Můžu je mít na sobě. No tak ty můžeš od lightu až nahoru, že jo, ale... Vrám dobře, cool. Mám plášť. Zobrně na mě vypadám, vole, momentálně. Vím. Tady to je tak oblečení do Tatooineu, ty vole, já nesám. Tady umrznu. Tak. Koloviš. Ona tomu říká její domů. Takový rozpad, taková rozpadlá rozvalina. Tady je to domov. Very few of your kind make it this far. I am Koloviš. First matriarch and reader of the ancient texts. Už víme, že jsi Koloviš. I led our people to this planet and I welcome you. You're the reason the pilgrims came to Typhon? My teachings angered our rulers. They spurned our lifestyle and refused to recognize the authority of the matriarchs. On Typhon, we found we could practice our way to peace. Even the flesh raiders can't destroy our society. Not forever. Now you've completed the ritual and you are friend to the pilgrims. You share our burdens, and you share our strength. Tremendously honored. Take these gifts. We have very little, díky, as you must know. But you are Jedi. You share our world, and you face a difficult future. What's your reasoning on that? It is the way of Jedi to face darkness. I believe you will face the darkness of our world, and perhaps beyond. Darkness. And as we part, know that my blessings go with you. Oh, thank you. Oh, něco novýho. Level 7. Jsi strašně napřed. Tak už to mám na sobě. Jsi čtvrt level přede mnou. Pohoda. Aaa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 a
Čum? To bolelo. Povedlo. Co? Nahoře. Já se umeritu, v pohodě, jsem půl, ne. Mám tady quest na odevzdání a ty máš jít potom tamhle. Čtu? Vydrž. No, můžeš. Jsem tam jako hologram. I think I know what you've been doing. But Daria sent you to speak with me. She told you about the flesh raiders, didn't she? How it makes the flesh raiders strong. The Dariot's been looking for a way to destroy the elixir, but she's making a terrible mistake. We shouldn't destroy the elixir, we need it. And I'll pay you well if you bring it to me. No, čekám na to. I just want exactly information. Pay me. Credits. Republic credits. More than Vidariat will offer. The elixir can make our guardsmen strong. Yes, it may change them, but it will work. We can defend our village and destroy our foes. Mm-hmm. Imagine, if the elixir can make a flesh raider powerful, what would it do for a pilgrim warrior? Bring it to me, and you will be rewarded, praised. No, zmíráme za Jedi. I won't help you feed the elixir to the pilgrims. Fine. Obey the orders of an old woman and destroy the elixir. But pilgrim blood is on your hands. The elixir is in the cage around our village. I Jedi can even get close to the rats. No. Tak doufám, že se vám video líbil. Doufám, že dáte palec nahoru, like, odběr, sdílnete to a zatím čau. Čau, ahoj.